Ahoj hráči Showdownu, tady je Franky a tohle je Showdown TV. Další díl, ve kterém jsme se přišli podívat do výukového centra dealerů Showdownu. Koukejte. Tak a v našem výukovém středisku jsme si odchytli naší dílerku Páju. Takže Pájo, řekni nám, co to právě teď tady děláš? Já se tady snažím teďkonc vyplnit test, který jsme dostali. A dostávám docela zabrat, no. Aha, a proč ho píšeš? Píšu ho proto, aby jsme se zlepšili, aby z nás byli lepší díleři, no. Aby jsme nedělali chyby a aby jsme byli lepší, no. Dobře, díky. A já tady mám i tvůrce testu a našeho vlastně školitele ve výukovém středisku Rybíze. Ahoj. Ahoj. Takže řekni nám něco k tomu testu a vůbec k tomu, co se tady děje. Tak vymysleli jsme takový test pro dílery. Jde o to hlavně, aby jsme se všichni zlepšili, jo? Protože přestože už jsme hodně kvalitní dealeři všichni tady a u nás Showdownu rozhodně ty kvalitní dealery tady máme, tak stejně vždycky je v čem se pořád zlepšovat. Takže jsme právě mysleli takový speciální test, týká se to všeobecných a turnajových pravidel a zároveň i keškových pravidel samozřejmě, aby jsme nedělali žádné chyby na kešovce, kde je to hlavně prioritní. Takže nejdřív napíšou nějaký test, potom bude jakoby live školení přímo pro speciálně ušitý každému na míru právě podle toho testu. A potom bude závěrečný test, který ještě napíšou, budu muset absolvovat smolně ještě jednou takový testík a podle toho poznáme, jak na tom jsou a oni během toho školení, aby i během toho testu se zlepší hodně a budeme prostě hodně lepší. Takže pak už vlastně nebudou naši díleři dělat žádný chyby. Bez chyb budeme, všichni. Výborně, tak díky revizi, já myslím, že to obsáhlo všechno, takže díky za sledování a těšte se zase na další díl.